Ahoj, pět se vám hlásí Dr. Z, starší výlev z éry Stellaris a DLC Nemesis. Tak, tohle zdá se být pravděpodobně jeden z posledních, ne-li vůbec poslední díl téhle série, protože na streamu jsme včera v úterý jsme na streamu dohráli tuhle sérii, respektive jsme vyhráli, už konečně jsme porazili krizi. Krizi byla poražena, tím pádem mohlo být spuštěno vítězství na body a to už, toho jsme dosáhli. Teď už jenom pokračujeme. Zaprvé, abych taky jednou tu sérii dokončil pomocí videa, nejenom streamu, jako u minulý. A taky z důvodu, že tady ještě chci dodělat tu starověkou pevnost, tady tenhle ten event a tuhle tu, tohle to je jako technicky... je to braný jako Leviatán asi, jo. Něco takovýho. To je jedna věc. A druhá věc je, že se nám ještě vlastně objevili zde pretoridní. V podstatě znova. On je to takový jako follow-up takzvaně, že jo. Takový jako následuje tenhle event po tom, co porazíte pretorinskou zhoubu. Tak tohle tady následuje a myslím si... to vypadá kafirika. Myslím si, že... A fakt, že jo. To je Somálie. Somálsko, Afrika. No, myslím si, že to je v podstatě tak způsobený, že v místech, kde byli pretorini a není to ještě zabráno, se může objevit tahle nová, tyhle nový pretorini, to jsou feral pretorini, oni jsou slabší, možná budou růst ještě v síle, nevím, uvidíme, ale jsou tady na několika, v několika systémech, v několika soustavách. Tak je půjdeme asi vybombit teďka aktuálně. Tyhle ty dvě flotily by mohly skočit sem. A tyhle ty dvě flotily míří sem. Takže to je v pořádku. No, jinak co se týče našeho imperiálního jádra, tak to funguje dále. Aktuálně teda porušujeme, myslím, že zákon imperiální. Porušujeme imperiální zákon, pač jsem něco udělal. A teď už si nepamatuju, co. Jo, terraformoval jsem planetu a ono to je zakázaný. Vy nemůžete terraformovat planetu... Takhle, můžete jenom za předpokladu, že z toho uděláte Gaia svět, anebo že z toho vytvoříte Ekumenopolis a já jsem z toho vytvořil arktický svět. Takže si to neuvědomil, že to je odhlasováno, tenhle ten zákon, no, takže porušujeme zákon, tím pádem jsem přišel pomalu o 50% diplomatický tíhy a snažím se ho teďka zvrátit, ten zákon je někde tady. Je tady, tady se o něm bude hlasovat, no, podpora je velmi malá, takže uvidíme, ale takhle, ono na tom nezáleží. Ono na tom nezáleží, takže to je jedno. Ještě bychom mohli odhlasovat jednu věc, a to vzhledem k tomu, že máme autoritu nad 180, konkrétně teda 200, tak bychom mohli odhlasovat zákon, který se jmenuje, nebo navrhnout zákon, který se jmenuje Pax Galactica, což, nebo rezoluci, teda ne zákon, rezoluci, což znamená, je to tady? Jo. Střední podpora, byla silná podpora předtím, což znamená, že by byly zakázány války mezi členy impéria. Takže byl by zákaz. Otázka, jestli tohle chceme dělat, či nechceme, pač by nám... by to do budoucna znamenalo, že nemůžeme zabrat celou galaxii, upřímně, já nevím, jestli chci úplně zabírat celou galaxii, takže, protože na to nemám stejně čas, takže to je jedno, no. Nemáme čas, nebude to hrát už dál, že jo, takže, by to bylo asi šumák. No a teďka teda k tomu hlavnímu, a to je tahle ta pevnost, Fortress, my jsme ji porazili, dali jsme tam výsadek, protože si můžete vybrat vlastně dvě věci. Tenhle event se skládá z možností různých a první volba byla poslat tam výsadek anebo tam poslat vědce. Já jsem tam poslal výsadek. Druhá volba nebo další volba už je ze 4 možností, takže uvidíme. Proto je to docela otrava,
a správná možnost je jenom jedna vždycky, takže uvidíme, uvidíme. Takže ten výsledkový tým našel cestu zablokovanými zjistil, nebo narazil na zablokovanou cestu nějakým masivním nevím co, bulkhead, prostě nějakým bordelem asi tam. Tak tým hlásí, že housing a pedestal and construction. Je tam nějaký pedestal, teď si nespomenu na český výraz, ale můžeme použít tohle. A je tam nějaký černý kov, jako pevnost sama. Věří, že to je zařízení, že toto zařízení je klíč k otevření bulkhead. Já se podívám do slovníku, protože to se jí opakuje už. Bulkhead. Bulkhead je přepážka. Okay. Takže masivní překážka nás tam blokuje a šli jsme tam nějaký zařízení, který věříme, že je klíč k otevření této překážky. Vůdce těch průzkumníků to výsadku to popisuje jako tři nějaké tyče. Okay. Se třemi kruhy, Takže umístěte, počkejte, to bude možná důležitý si to přeložit. Ach jo, ne, mám 25% šanci, že se trefím. Se třemi kruhy, metal tory, různými velikostmi, umístěnými kolem kolem té tyče, která je nejvíce vlevo, nejmenší nahoře a největší dole. Umístí kovové kruhy kolem zbývajících dvou tyčí. Prohledej Torus Shaped Indentation. Ty tu přepážku nějak prohledat. Znovu rozmístí kruhy na nebo změní pozici kruhu na těch tyčích a odstranit středovou anebo úplně pravou tyč z toho piedestalu. No, takže my máme, což je všechno vlastně máme za možnosti, nebo což je to tam je, pojďme si to zhrnout nějak. Ježišmanko, to je. Takže the leader of the explorers describes, popisuje to jako tři upright, to je něco jako svisle, že jo, postavený tyče. Rovnoměrně rozmístěné přes horní část toho piedestalu se třemi kruhy metalovými, metal tory, nevím, se jako kovový tory, nevím co je to, ale to je jedno, různých rozměrů umístěnými okolo té tyče, která je nejvíce vlevo. Nejmenší je nahoře a největší dole. OK, takže máme tři tyče rovnoměrně rozmístěné, s tím, že tři kruhy o různých velikostech, od nejvyšší po nejmenší, jsou rozmístěny na ty levý tyči. My můžeme umístit kovové kruhy na okolo ostatních dvou těch tyčích, akorát který, jako tam jsou další tři, nebo ty dvě. Jo, máme tři kruhy a tři tyče, tak jestli tam jsou další jako trojice kruhů, na každou tyč dáme trojici, spíš asi ty z dvě, na každou tyč jeden kruh. Prohledáme tu místnost. Torus Shaped Indentation, přepážku. Změníme pozici těch kruhů na tyčích. Jak na tyčích, tam nejsou, jsou jenom na jedné tyči. A odstraníme střední a pravou tyč z piedestalu. Tíme tohle. Shit. OK. Potom jsme oznámili náš jakoby záměr, nebo to, co chceme udělat. Nastal moment ticha, nějaké zvuky.
jak se tým pokoušel splnit svůj plán. Po další pauze... OK, takže se to nepodařilo. Ajajajaj. Tím pádem to jsou zase... Jo, a zase s... OK, zase s nima... Zase s nima bojujeme, dobrá. Shit. OK. Takže jsme to dobili. A rozjedeme... Rozjedeme ten special projekt znova. OK. Pneumatic Fortress. Demolition team available, anebo... transport? OK, dobrá. Takže jsem přišel o všechny ty vojáky, co jsem tam měl. Těch tam bylo docela dost, ale. Těch tam bylo docela dost, ale. To není dobrý. Tak já je budu posílat asi po jednom. Ale. Počkej, když je to ještě bojujeme? Jo, tady. Tady bojujeme, ničíme ty pretoriny nový. Musíme dávat pozor ještě na tohle. Já už to nebudu moc překládat, to, protože ten text je relativně takový složitější a... co je tohle z toho? First contact? Wow. Wait, Feral Pretorin. No to jsme toho. OK, tak nic. Jasně, bude stačit jedna transportní loď? Asi jo. Research projekt. Tak. Vás bych mohl dát ale trošku dál od té základny, to je jedno. Cože? Tady se přesouváme sem, ještě tohle musíme zničit, to je tohle z toho. Death Cabal, to jsou piráti, OK. Tady jsme to zničili, ale tam mě to úplně nezajímá, tam to zabírat nějak nechci, takže... Poletíme sem, tohle upgradeujeme, tohle změníme, ještě ne, tady dáme dvě Anchorage. Výzkum mám daný na automatiku, takže... Special project complete. Takže to probíhá takhle. Tady by měla vznikat stanice, ale nevzniká, OK. Fortress Uncontrolled Demolition. OK, dobrá. Tak, to by mělo rozjet. Tohle jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Tak, OK. Takže to první nefungovalo. prohledáme to. Disturbing noises. OK, tak nic. Dobrá, tak znova. New sit rep. Bordelně. Budeme pokračovat takhle. Co se dá dělat? Oni mají planety zabraný? Ne. Jo, jo, pokračujte v tom. Pokračujte i vy v tom. Děkuju. Dobrá. Co to len z toho? Nic, OK. Special project complete. Fleet action underway. Tak, tady zničíme pretoriny. To je takový zbytek, tyjo, to je zvláštní, že... Admiral Dekol má nový trade, inženýr, no výborně, ten inženýr. Prosím pěkně, inženýr trade je něco, co se mně tak strašně zalíbilo. Tuhle sérii, že to je takový jako dost... Dost dobrý trade, takový trade, který prostě jako asi musíte mít. Dobrá, tak tady nás čeká třetí pokus... Rearrange, tak. Jo, a tým pokračuje, OK. Tak jo, dobrá, tým pokračuje, týme pokračuj. Tak, my pokračujeme i tady, no a tady to, na tohle budeme muset skočit. No, nebudeme, to zmáknout tíhle. Tady jsou Torkelové. Construction complete. Tady zmasakrujou zbytek, ty krásy, ty obrovská flotila. Dobrá, takže pokračujeme. Tým hlásí, že se dostali k něčemu, co vypadá jako geometrické centrum pevnosti.
Avšak ta vnitřní geometrie zanechává nějaké pochyby, že jestli vůbec nějaký koncept středu je dokonce zde relevantní, bla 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 bla. Temná hmota jí proudí kolem pevnosti a zpátky do jádra, jako kardiovaskulární systém. Avšak ten proud se zastavil a tým nalezl známky, že znovu začíná to proudit. Můžeme to studovat, jak dlouho chceme. Ale teďka to musí být zastaveno. Tak, najdeme cestu, co je tohle z toho. Obrium, issue special project home system research, issue special project supply dark matter use force, koros, issue special project black hole research. Oh, wow, počkej, to je tolik special projectů. Wait. Jesus. Co to potřebuju? Počkej, co můžu zkoumat? Science ship, tady potřebuju. Tady potřebuju science ship, tady taky science ship a tady potřebuju military ship a tady science ship. Teď otázka, jestli jsou jakože exkluzivní, jo? Že stačí jedno z toho, nebo musím všechny. Uvidíme, já bych tady měl mít nějakou vědeckou loď, nemám. Tady je něco. Pojď sem. Tak, to za prvý, za druhý. Jakýho věce ti tam dáme, třeba tohodle. Tak, skoč sem a vykoumej tohle. Tak, bordelně. Co se tady děje? Tady jsme dobojovali už, ne? No jasně, tady už jsme to dobojovali. Teď otázka, jestli se budou furt vracet. To je taky docela zásadní věc. Ale měli by být už... Oh, ne, oni jsou tady ještě. Počkej, to je uměle. Oh no. Josef. A je. Skočíš sem? Tady neskočíš, co? Tak skoč sem, vy dva. A poleďte sem. No do prkínka, hele, tebe vědce potřebuju. Aby si skočil sem, ale to je daleko. Mám tady vědce? Nemám. Nevadí. Naverbujem nějakýho novýho. Tak, pojď sem. Skoč. Research. Jo, je to exkluzivní, ok, je to exkluziv. Já nevím, to je záhadná, tenhle projekt, tenhle výzkum, tohle událost, tenhle event, chain event, já jsem ho ještě neměl, takže nevím. Takže uvidíme, co všechno. Já jsem si říkal, že to bude, si budete muset vybrat jedno z toho. Takže už zkoumáme tohle, ok. We have claimed a new world. Už zkoumáme tohle. Kde je nová klinika? Zde. Kde je Stronghold? Zde. A tohle. Zde. Tak. Tak tím, že jsme zkoumali místní hvězdu kvůli nějakým vodítkům, jak byla ta pevnost postavená, objevili jsme překvapivé tajemství. Jemná mlha nanotechnologických kamer byla nalezena v blízkosti hvězdy a chovalo se to jako oči pevnosti. Což tak nějak vysvětluje tu efektivitu obrany pevnosti. Když vezmeme v potaz tohle s daty z pevnosti, můžeme vidět historii systému až do doby, kdy byla ta pevnost postavena. Avšak dochází nám čas,
A však dochází nám čas. Kterou část z té konstrukce nebo z procesu konstrukce bychom měli zhlédnout na, vlastně kvůli našim odpovědím, nebo pro naše odpovědi. Začátek, prostředek, konec. Prostředek mi přijde takový asi nejméně zajímavý možná, ne? Začátek nebo konec, si říkám. Jejks. Tak začátek, začneme na začátku, ne? Doufaje, že uvidíme srdce pevnosti, jak je prvé postaveno, zhodnotili jsme, nebo zhlédli jsme začátek stavby, ale doufali jsme marně. Trup byl postaven první, což činí data zbytečnými nebo neužitečnými. Náš tým hlásí, že pevnost se znovu napájí a s tím také její kontrola nad kamerami a tou stopáží nebo s tím záznamem. Už nemáme čas. Ježišmarja, to je fakt? To zase? Okej, okay. Takže zase od začátku. Kau. Research. To bude... Já doufám, že to stihneme teďka ještě jako na videu. Přímě. Ta vědecká loď mi zdrhla, co asi? Ta vědecká loď mi zdrhla sem. Ne, vrať se zpátky. Ty tady stav tohle zatím, ať se neflákáš. Co, kde jsou? Jo, tady jsou ty pretorini, okej. Tak, co to bylo? Ta trojka, že jo? Rearrange the metal, jo? Tak, jasně, další. A další, prosím. Jedna flotila tam zalítla. Science division reports a new breakthrough. Inženýr, zase, ty kráso. To je zajímavé, že dostáváme furt inženýry. Přišli jsme o jednu bitevní loď. Najdeme cestu, tak... Najdeme cestu, vykoumáme tenhle projekt zase. Teď mě bude zajímat, jak vlastně, co znamenají ty další, jo? Jako kdybychom zkoumali tady ten projekt, nebo další jiný projekty a tak dále, co by to jako ve výsledku znamenalo. Ale zkusíme takhle, půjdeme jednu cestu. Science Division report success. Půjdeme tuhle jednu cestu, uvidíme, kam nás dovede a když tak pak zkusíme další. Někdy příště zase. Ne teďka, boha jeho už. Tak, pretorini měli by být zničení. Ne, tady ještě teda musíme dostavět L-cluster. No. Special project complete. Tak, zkusíme konec. Už nemáme čas, nevím, poslední fáze stavby, odhalili jsme... Ty doprčíc, to je ten prostředek, ty vole, že jo? Příliš pozdě jsme odhalili, že vyžadují... že už to vyžaduje, jako by ta pevnost byla pod proudem. Ježišmarja. Ty vole, tenhle... ty krásu, to je závěr, co? To je závěr, tyjo, série, to je paráda. To jsme měli dělat na streamu, ale my jsme skončili téměř v 10. Ach jo, zrychlete to, protože tady se už nedá bejt. Tak, tady máme všechno postavený, víceméně. Tak, jasně, tak. Defense grid. Co bych tady chtěl? New sit rep. Research.
Tak, proskoumej to. Tady postavíme za budovu. Ježíš, mi tady ještě jede tenhle ten chain event s tím počítačem a to už jsme měli reset artificial general system to prevent further. To už jsme měli tenhle ten. Samozřejmě si nepamatuju, jak to probíhá a v co to ústí, ale co se dá dělat. O čem se hlasuje? Mimochodem, minor economic sanctions, market fee plus 10, diplomatic no, jsme proti, zásadně. Jo, to je proti, když poruší zákon, vlastně, jo. Ne, to jsme taky proti, to jsme furt proti. Special project complete. Tak, middle, dobrá. Střední část... střední část té stopáže toho záznamu, i přestože neukazuje stavbu samotného jádra, odhaluje dovoz materiálu do pevnosti, o kterém vědci tak nějak jako se dohodli, nebo který zhodnotili, že musel být použit pro jádro. Tohle to musel být ten kritický čas, kdy ta struktura potřebovala napájení pro svou konstrukci, aby mohla pokračovat. Se znalostmi těchto materiálů ten tým uvnitř dokázal zastavit to znovu napájení a nyní můžeme sklidit plody našeho snažení. Takže, hurá, konec. Engineering, physics, enigmatic encoder, research option, enigmatic decoder, encoder. Okay. Yes, achievement, hurá, děkuji. To jsem přesně potřeboval. A tady mám kolosus, ano. Tak jo, helejte se. To by nejspíš asi mohlo stačit. Enigmatickou stanici jsme dokoumali. Tohle to všechno můžeme poslat třeba sem. Jedno, děkuju. My jsme zvítězili v téhle sérii. Překvapivě nejsou všechny soustavy teda zabraný. Tady to zaberou ty Torquellové. Tady koukám, už jedou. Ty kráso, kolik je tam konstrukčních? 5 konstrukčních lodí a tady 6. Wow, ty jedou. Dobrá, tak se stáhněte sem na území říše. Jako jediný nepřítel, který za stále zůstává, jsou Torquell Zealots. To je opravdu jakoby, oni nejsou součástí Impéria. Oni nejsou součástí Impéria a ti zůstávají teda jakoby našim protivníky. Avšak máme vztahy relativně dobré. A jsou inferior, takže nemá smysl nějak jako s tím ještě bojovat a dohrávat to z tohohle hlediska. Tohle jsem neudělal, by se dalo udělat možná, ale to jsem už dělal xkrát, takže to je asi jedno. Tak, my jsme zničili 3697 pretorinů. A ostatní 6550, takže v podstatě 30%, přes 30% toho jsme sami zničili. L-cluster hotový nemáme, ale ten máme odemknutý stejně, takže to je úplně jedno. Tak jo, počkejte, the situation lock, stop tracking, děkuji. Takže to byly osudy Kobaryanské unie, která vznikla tady na Korintu, soustava Korint, planeta Koros. Teď je zaneřáděná celá ta soustava všemožnýma habitatama, všemožnýma stanicema, megastrukturama. Tady planeta Koros, naše domovská planeta. A od té jsme se rozšířili až tady do ostatních blízkých soustav a systémů. Paliriáni tady nás chtěli, tady nás zastavovali. Tady kde byli Paliriáni? Tady byli Paliriáni. Tohle to byla Paliria, že jo? Tohleto. Tady byl Sildus. Tady byl Ixildar.
tady byl Ixildar takhle, stáhl, kdysi mocná říše, nyní zredukována na tady jedna, dvě soustavy, 3, 4, 5, 6, 7 soustav, 8 soustav, 9 soustav, to je všechno. Ixildar, kdysi mocný. A jo, my jsme se stali galaktickým impériem, stali jsme se jádrem galaktického impéria a můžeme třeba navrhnout ještě přesídlení galaktického trhu. Síláš srandu, ne? To je u nás. Hele, tohle to už odhlasujte, dík. Tak, to jsme skončili. Odhlasováno. A jo, hoho. Dobrý, jako, je to fajn. Co jsme zjistili za tuhle sérii v rámci nového DLC? Je to, že špionáž je k ničemu. Že mechanika špionáže je zajímavá, tak možná v prvních 100 letech asi hraní, řekněme, nevím. Asi jo. A pak je vám vlastně k ničemu, že vůbec ty možnosti ty špionáže jsou k ničemu, že jediný vlastně k čemu je dobrá je to, že všechny ty informace, které jste vy už věděli kdysi, normálně, běžně, jsou nyní skrytý a proto potřebujete tu špionáž. Se špionáží můžete dělat další různý jako akce a další různý jako operace, ale jsou tu operace sběr informací, tak to jenom vám navýší vlastně to vám zvedne ten infiltration level, získá intel a maximum intel infiltration level, což je tohle a tohle, což je vlastně, to jsou důležité věci na to, abyste odhalili tyhle ty informace o té říši, což jsou všechny ty informace, které jsme do té doby, než vyšlo tohle DLCčko nebo ten patch, nebo DLCčko, oh shit. Sakra. Tak byli normálně dostupní, ale teď jsou skrytý, že jo. Můžete tady nějaký diplomatický incident rozjet, ale to je jenom nějaký, to jsou drobný prostě blbosti. Vám to zhorší vztahy. Ty vztahy jsou dost pitomí za celou sérii, za celých, co vlastně, téměř 400 let nevznikla ani jediná federace v téhle hře. Ani jediná federace nevznikla. Je tu stále zabagovaná válka s krizí, která vznikla z jedné říše. Takže to je, bugů jsme viděli několik za celou sérii. Kromě tohodle, který přetrvává, tak byly bugy, kdy se zasekly, kdy se krize zasekla tady a pretorení se tam zasekly, asi 10 flotil se tam zaseklo tady prostě a kroužilo furt dokola a střílela a kolem nich lítala jedna korveta a střílela do nich a těch 10 flotil tady kroužilo a docela dlouho, tyjo. No, takže to byl další bug. Planety jsou zajímavé, planety v průběhu série trošku, nebo respektive populace upravili, takže už to není takový voprus, byl to ze začátku voprus, ten růst populací, byl hodně špatný. Teď to trochu zlepšili, ale furt za mě platí jako asi to, že prostě musíte postavit první genetický kliniky nebo nějaký takovýhle. Jestli jako nehrajete na otroky nebo nerejdujete a tohle, tak prostě genové kliniky a je co nejvíc růst populace. Ty spící to nějaký operativci, Aset je důležitý, získání asetů, to jsou tyhle cti, že jo, který vám vlastně umožní dělat další operace, nebo nejenom, že umožní, ale spíš vám jako pomůžou v těch operacích, takže máte větší šanci, že je uděláte, protože bez nich tu šanci nemáte, nebo máte, ale minimální. Tady nějakou kampaň očerňovací, tak ničemu, tady vymáhat službičky, jako vymáhat službičky možná je dobrý z frakcí a říší, který jako s váma mají blbý vztahy a nechtějí vám je dát. Ale jich potřebujete hodně, jestli získáte jednu, tyjo? At least one, takže tam alespoň jednu, no. Takže otázka je, kolik je maximum třeba. No, my jsme pak, jsem potřeboval změnit nějaký zákony, tak my jsme prodávali na streamu plyny. Takže stačilo nějakých 600 plynů a měl jsem 10 službiček, že jo. Easy. V celý galaxie, prostě od každý říči jsem takhle sebral. Technologie je super, akorát je to velmi random, velmi náhodný, takže nemůžete ani si vybrat, jestli fyziku, inženýrství nebo society, prostě je to random.
sabotáž je k ničemu, protože si myslíte, že třeba jí deaktivujete tu. Že by bylo dobré, kdybyste jí deaktivovali nebo nějakým způsobem zneškodnili, aspoň jako dočasně nebo něco. Vy v podstatě jste to nezměnili teda. Vy při sabotáži zničíte modul anebo budovu. Takže buď to tam zničíte třeba Anchorage, anebo tam zničíte budovu, která přidává 100 zkušeností pro nově vyrobený lodě. Jo, jako poměrně složitá operace, i drahá operace a je vám k ničemu, no. Nebo nic z toho nemáte. A pak zde máme ozbrojit nějaký ty ozbrojence, to je nějaký jako rebeli nebo piráty nebo něco v tom smyslu. Vznikne, myslím, že nějaká malá skupinka, ale to je relativně snadný porazit pro ně většinou. A jako já nevím, technologie, ta špionáž je k ničemu. Od určitý fáze hry jsme na to ani nesáhli. Takže opět jedna z mechanik, které jsou dobrý na začátku hry, nebo dobrý, částečně dobrý. A pak už je to k ničemu. Bohužel. Co je tohle z toho boha jeho? Ježíš mankote. To jsme už měli tohle z toho a dobrý. Já nebudu pokračovat, bude spoura strojů zase nebo něco takového. Dobrý. Končíme. Takové bylo Stellaris za Kobariánskou unii. Taková rasa jako nic moc. Chtěl jsem se stát krizí nakonec. Jsme se stali xenofilníma, abychom přidáli co nejvíc lidí. Protože to byl problém ze začátku velký. Nakonec se nám podařilo i z toho mála, co jsme měli, vlastně vyhrát. My jsme vyhráli, když nebudu počítat tu krizi, tak jsme vyhráli vlastně v časovém limitu. Protože jsme měli nejvíc bodů. Víc bodů než Fallen Empire a tak dále. Jenom ta krize nám to trošku zhatila. A taky fakt, že nikdo z galaktické komunity nechtěl bojovat s krizí, mimochodem. To je taky taková zajímavost. Tady se spawne krize, zabere celý tohle. Jo, zabere tady tohle z toho. Vlastně všechno, co je teďka rudý, teda tady tahle část, byla krize, tohle nebyla krize, tam to bylo prázdný, myslím, že. Tady byla krize, velká část. A galaktická komunita, jako když jsem navrhl rezoluci, aby se věnovali té krizi, tak to zamítli. Trošku divný, nevím, neříkám, že to je jako špatně, protože občas jako, jo, někde probíhá ve světě třeba konflikt nebo válka nebo něco a OSN samozřejmě jako, nope. Nezajímá nás to, i když jsme vlastně kvůli tomu byli založeni, ale nás to nezajímá. No, ono to je hlavně kvůli tomu, že tam máš právo veta, že jo, ale to je jedno. Takže tady to jako funguje víceméně asi jako reálně možná, no, a bylo to zvláštní, že takováhle hrozba chce zničit celou galaxii a jich se to netýká, je to nezajímá. Až když jsme se stali předsedy, nebo myslím, že tím jádrem, nebo jsme to přeměnili na to Imperium, tak jsme to odhlasovali všichni, no. A jo, dobrý, dobrá série. Na to, že jsem to chtěl v jeden moment nebo ve více momentech odpískat a zabalit a restartovat třeba nebo zrušit komplet tu sérii, tak dobrý, tak nakonec jsme to vyhráli, paráda, hezký. Stellaris tím pádem bude pokračovat zase někdy jindy, já upřímně nevím, jestli nepočítám moc s tím, že bychom teďka hnedka zase zašli novou sérii, minimálně nějakou chvilku, nějaký ten pátek dáme si voraz od Stellaris, uvidíme taky na základě toho, co všechno bude, co všechno se dá hrát teďka, co všechno budu chtít hrát, a protože jako mě to baví, já zase jako nemám problém pokračovat ve Stellaris, to zase jako ne, jen by bylo dobrý taky zkusit nějakou jinou hru po půl roce, že? A ono přece jenom, co si budeme povídat na YouTube, ta série, nebo Stellaris má velmi tragickou sledovanost, takže to není úplně ideální věc na YouTube, je to dobrá věc na stream, na streamu je to fajn, na streamy chodíte, to vám moc děkuju. Děkuju vám, že jste sledovali tu sérii jak na streamech, tak tady na YouTube, tak třeba pokud jste to sledovali ze záznamu, tak taky děkuju.
Bylo to zase něco a je to za náma. Uvidíme, taky bude potřeba vymyslet, co budeme hrát příště, že jo? Co budeme, za jakou rasu budeme hrát příště a za jaký stát nějaký zřízení a podobně, no. Protože já tady mám teda ještě tohle, to Satori Swarm udělaný, což je Hive Mind, Devouring Swarm, ale to je, tohle je strašně jednoduchý. Tohle jsou strašně jednoduchý, to je jedna z nejjednodušších ras, kterou, nebo prostě stylům, který můžete hrát. Roboti a Devouring Swarm. To je, ok, takže jako nevím, jestli to budeme hrát. Ale možná jo, já se podívám taky hlavně na achievementy ještě, co mi tam chybí a na základě toho možná se rozhodnu co a jak. To by bylo fajn, pač teďka jsem jich pár nazbíral zase, tak bylo dobrý nazbírat nějaký další, když už hraju bez módů, protože to je jediná asi výhoda toho hrát bez módů je, že můžete sbírat achievementy, jinak bych tam prdl nějaký třeba Star Wars mod nebo něco podobného. Dobrá, ne nic, dlouhý video, zase předlouhý, ale to je všechno ze Stellaris. My se uvidíme ve vesmíru v galaxii zase někdy příště. Takže já vám ještě jednou moc děkuji za pozornost, za sledování téhle série, ať už na streamech, na YouTube, v záznamech, ve videích a tak dále. Děkuju. A pokud se vám série, video líbilo, dejte like, napište komentář a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.